Ty vole, dobrá, dobrá. Hola, mi korona, humanoides. Zdravím vás u mého dalšího airsoftového videa. Dnes si spolu projdeme akci Venom, která se účastnila překvapivě už v tomto roce. Byla to zajímavá akcička s konceptem tahání vozíků do nepřátelských bází a zase zpět, které se zúčastnilo asi 100 vlastníků zbraní kategorie D. Chytří už nyní vědí, že hrají za žluté a hned z rána bylo celkem dusno. My byli tady na té budce normálně. Jo? No jsem zunul. Mi ty volání prsty nefungují v té zimě. Tyto dva kily hned z rána mě trochu zahřály u srdíčka, neboť počasí nám moc nepřálo a byla celkem zima. O, tady je voda. It's nicht gut. Ein Wasser detected. Jak můžete na mapce vidět, jsou vyznačené cesty a celkem dva vozíky, jeden dál a jeden na středu mapy. My jsme se nyní snažili dobít val a tím zajistit volnou cestu a průchod pro ten vozík, který byl blíž k našemu respawnu. Kdyby tak přestalo foukat do p***y, aspoň na dvě minuty. Jo, ale dostal to. To je po mně. Tentokrát větříček foukal opačným směrem, ale alespoň někdo z mých kolegů zaskoroval kill. Jo. Na valu. Běž, Miro, běž. Val nebyl proti hráči až tak moc dobře bráněn, proto se nám ho podařilo velice rychle dobít a celkem slušně obsadit. Posouváme se tady na pravou stranu. Víc vpravo. Pravo? Moje jedna druhá hodina. Tento cíl mi uniká, ale záhy přichází jeho kolega. Jo, jeden dostal vzadu. Ten už toho štěstí ale moc neměl. Jo, dostal na tom valu vpravo. A nakonec došlo štěstí i pánovi s helmou. Co mi tady, natáhneme to víc doprava? To se jeví jako dobrý plán, jen škoda, že ho červení realizovali před námi a postupují kolem stěny. Tudíž nemáme moc kam postoupit. Škorpe, stáhněte, nemá cenu. Obejdou nás zprava. Zepředu máme. Běž. Tento taktický omyl nás potom bude v průběhu hry stát život. Já se k němu potom ještě vrátím. Nic, musíme prostě rášat přes ten střed. Nakonec naše lišácké hlavičky vymysleli jednoduchý plán se vrátit zpátky na střed a postoupit ze středu mapy a tím pádem trošku uvolnit cestu vozíku. Karle! Ať mi to okamžitě skvíli dávky, tyčko! Přejdu. Nebude ti to skvíli dávky, držu mu! Sranda zkrátka musí být a kor, když máte ty moderní technologie. To si takhle někdo koupí Leviathan procesorovku s Bluetooth a vy mu přes Bluetooth vypnete funkci Full Auto. A zbraň tedy střílí jenom semi. Já se zkusím té překážce, což? No, můžeš, já či běž, bo teď jak si prdnu. Tak je to smrát, no. Jdu. Postup na střed se nám celkem vydařil a nenarazili jsme na žádný větší odpor. Postupujeme teďka do lesíka k druhému valu na pravé straně. Máme pocit, že červení trošku zastagnovali a my je odtamať chceme dostat. Plán tichého postupu nám vychází a já si hned všímám, jak cosi bílého svítí mezi břízami. Nemám ale vhodnou pozici a tak cíl jenom potlačuju a čekám na kolegu, až se posune na lepší místo. Sunej ho! Dostal! Náš plán na eliminaci vychází a my máme na chvíli klid. Ten nám však nevydrží dlouho, protože jsme nuceni se stáhnout zpátky na střed a já si i hned všímám, že u dřevěné budky, kolem které jsem před chvíli šel, je červená ruka a přichází další tři nepřátelé. Jo, dostali se nám dozad a jsme obklíčeni.
Červení v zadech, pupe. Budka, ne, budka je červená. Bohužel jsme si však všimli jenom malé části. Celý střed a jedna strana je zabrána červenýma a nám tak nezbývá nic jiného, než se z toho pokusit dostat a vyvázat se. Proplay, gg. Záhy je však jasné, že nemáme moc šancí. Umírá první můj kolega, následně druhý, no a asi tušíte, kdo umře jako poslední. Ještě pořád zbývá trochu času do polední hry, ale my jim ty vozíky prostě zadarmo nedáme. Takže se vracíme na střed a bojujeme o onen vozík na středu. Pupku, jdu více zprava, jo? Čekaj, tam je. Já už to pochopil, že tam dostřelím. Červení však mezi tím zabrali bunkr a val. Jo, jednoho jsem dostal, ty vole. I když je to celkem daleko a fouká vítr, i tak si mé včelky našli další kill. A už vidím další cíl. Ten je však mimo můj dostřel. A po chvilce si všímám, jak někdo přichází a kryje se za bunkrem. Za bunkrem jeden leží. Na chvíli přestalo foukat. Včelky, kde pak vás mám? Ty jo, dostal jsem, dobrý. Moje nová pozice nabízí nový obzor a také nové cíle. Sorry. Avšak onen proradný vítr se pomalu, ale jistě vrací zpět. Ty vole, tak to určitě koupil do ksichtu. Bohužel vítr opět nahrává proti straně. Ale co to tady vidím? Nepřátelé táhnou vozík a útočí. Červený. Malá cihlová budka mi zachraňuje život. Teď je třeba se věnovat postupujícím červeným s vozíkem. Mám však výhodu. Vlevo ode mě jsou mi spoluhráči, kteří aktivně potlačují červené. Tento Ura Charge bych ohodnotil 6 hvězdami z 5. Bohužel nevyšel, ale upozornil mě na dalšího protivníka ležícího za překážkama. Proč musí teď začít foukat? No co, protihráč tam pořád někde je. Kousek se stáhnul, ale stále tam potlačuje mého kolegu. Jo, vidím ho. Já vím. Dobrý, dostal. A tímto killem jsme s kolegy dobili střed mapy a bohužel hra skončila. Vyměnili se respawny a odpolední žarvátka začala znovu na novo. Tentokrát se však naše strana rozdělila na dva větší týmy. Jeden tým držel severovýchodní vozík a snažil se mu zabránit, zatímco my jsme drželi vozík a val na středu. Ty vole, dobrá. Takže to máme jeden spicy kill a k tomu záchrana mého spoluhráče. Jojo, odpoledne začíná dobře. Utek jeden. Avšak červení to zkoušejí skrz ten Saigon před náma. Jo, dostal, člověče, dostal. Aspoň to tak vypadá teda. Nebo ne? Asi ne. Po malé chvilce červený protihráč odešel, takže předpokládám, že to koupil. Ale tuhle stopku si červení nenechali líbit a tak zase se nalepili ke stěně a postupovali kolem nás. Já tě tam vidím. Jo, dostal jsem ho. Zkoušeli a bohužel se jim to dařilo.
Saigon fungoval dokonale. Já viděl prd, protihráči viděli prd a tak jsme se nějak jako hledali. Byla to zkrátka jenom hra o štěstí. No a tímto nádherným killem si dnešní videjko už uzavřem. Červeným se podařilo i odpoledne dotáhnout vozík do naší báze, takže vítězství a gratulace patří jim. Já se s vámi pro dnešek loučím, nezapomeňte lajkovat, odebírat, sdílet můj kanál a těším se u dalšího videa. Ahoj!